Disable the helicopter, jak asi? Jak, vole? Jak? Jak? To pistolka. No tím nožem to nehoď, hoď po něm. Tref se do srdce toho pilota, prosím tě. Počkej, jdu na to. Мне не то счастье на земле, что только есть на корабле. Ты же качаешь на волне, только плыви. Я стал новым пиратом. Где же ты, мой фрегат? Я новый пират. Я новый пират. Я новый пират. Я новый пират. Kurva. Zdravím všechny, tady je Fajgan.cz a dneska jsem tady opět s profesorem přírodních věd a taktéž známým ostravským nutričním asistentem Sonim.cz. Dobrý. Jsou tedy mé informace správné, dal ses taky na nutriční dráhu? No jasně, jo. A co bys doporučoval těm mladým, co většinou jenom hrajou, popíjí ty energetické nápoje? Co bys jim doporučil za stravování? Za stravování k počítači, k nějaké hře třeba? No tak na stravování, tak víš, jsou takové ty polystyreny, jak jsou, takové ty ochucené, třeba maximálně s čokoladou. Znáš to, takové ty kuličky? Ty kulaté polystyreny. Ty kulaté, ano. Jo, no. Polystyreny. Polystyreny, ano. No tak to třeba. A co na takový obídek? Co by měl takový hráč, co chce být svalnatý a udržovat si zdravou línii, co by měl jíst? No tak jasně, že cvičit nemusí, že? To je jasné. A třeba tak půl kila masa, víš co. Dobrá, děkujeme za tipy. Teď už ti mladí plantážníci ví, co jíst. Teď no ještě, aby to dodrželi. Je nějaká motivace? Nějaká motivace? Já nevím. Nevíš, žádná. Že? Žádná. Na co to dělat, že vlastně? Přesně tak. Dobrá, dneska si budeme tak trošku hrát v Modern Warfare 3, budeme hrát mise, kooperační mise, to už jsme kdysi dělali v Modern Warfare 2 i trošku v 3, ale to už si nikdo nepamatuje, tudíž začínáme jakoby úplně od znova. Oba máme krásné levely 33, já jsem se včera díval na čtvrtý druh, takový horor a tam přesně ve 333 chodilo UFO. To je nesmysl, co? Je to nesmysl. Krásný nesmysl. Začneme první misí Stay Sharp, tam jde o to, že musíte střílet terče a musíte to zvládnout po nějaký čas. My jsme to zvládli na 3 hvězdičky a uvidíme, jestli to zvládneme i při jak se to dá říct? No, když jsou s divákama. S divákama a s kamerama, když jsou přítomný kamery. Tak, jdeme na to. Tak, výborně, to by zatím šlo, to je... Tyjo, to je čas, dobrý čas, zatím máme. Nesmíme samozřejmě trefit naše spoluobčany. Třeba taková dáma v šatech, ty nesmíte střílet, já ho nožnu. Nožního? Aha. Resta. Dobrá, dámy a pánové, tomu se říká nepodařený pokus. Tomu jde ještě jeden. Já si většinou beru pravou stranu, Sony levou. Tomu se říká správná komunikace. Výborně, teď jdu na něj. Teď to byl povedený nůž, teď musím přebít s mým ACR-kem. Výborně, teď ještě, postaral ses o něj. Nemáme zrovna nejlepší čas, tady na nás útočí psi. Dobře, a tohle nestíháme. Dámy a pánové, zvládli jsme to na setinu. Přesně 28 vteřin, to je čas potřebný ke 3 hvězdičkám, no my jsme hvězdy prostě. 3 hvězdičky, to je vončo. Co tady máme dále, co máme tady na podnose? Missions... Dej tam nějaký třeba se sniperkami, to jsou takové potřebné ke komunikaci, víš jak. Dej to tam! Podívám tady. Dej to tam! Já tady nevím, ale dej to tam! Nevím, jaké jsou se sniperkami. Invisible Threat? Invisible Dick? Dej tam Invisible Dicka. To není, počkej. Ne? Ne. Já nevím, tady není žádná se sniperka. Tak tam něco jde, já za kým popiju kofolku. Tak já tam je... To není kofolka. Pro tento díl to nebude kofolka, ale kolovka, když už hrajeme to kolovko. Tak něco tam dej! Tam tohle. Hostage taker, ne, to bude nějaký stealth. A tak dobře, dej to. Dáme stealth. Tak dáme stealth, i když to není můj šálek. Use stealth to save the present. Není to šálek mého českého turka. Jaké piješ kafe jinak? Žádné. Překapa, už nepiješ, jo? Teď ne. Ale vždyť babka nedávno koupila ten kávovar. No, a tak teďka ne už prostě. Tak už ne, ale to není zase tak špatný kafe, když se jeden šálek denně. Jinak neskazí nic.
Vy musíte dávat černé kafe. Černé? Ty jedeš černé, jo? Jedu černé. Pořád je černé? Hodně černé. Správný Ostravák si dává jedině černé kafe. Dokud není černé jak horník po šichtě, tak to není dobré kafe. Souhlasíš? Já souhlasím, ale už bys tě mohl načíst, nemyslíš? Omlouvám se, ale natáčení, to musíš počítat s menším zdržením. Tady mám černou obrazovku. No tak zatím to přiložíme. Použijte stealth, abyste zachránili dceru prezidenta. Prezidentovu dceru, tak jdeme zachraňovat. No, tady nevidím zatím. Nehráli jsme tuhletu misi už? Je to možné. Dobře, já si beru toho napravo. Počkat, napravo? Já ano. Tady mám dva nalevo. Dobré, teď. Aha, on chce víc nábojů. Jsou oba mrtví? Ne. Ne. No tys, výborně, už nejsme, oni běží k nám. Aha. Aha, stealth jak vyšitý. To byl čistý stealth tady tohle. Už běží pes. Pes. Teammate down, ty jsi dole? Jsem dole. Ale znáte to, i celebrity jsou někdy hore, někdy dole. Tak teď jsme byli dole. Teď byl takový ten pád, když jsme naspívali špatnou písničku a všichni nás začali hejtovat. Jsme dostali totální hate. Hate, správný. Dali náš videoklip na očko dneska a nebylo to vončo. Tak no, víš co, nebudeme je zabíjet. Pojď za mnou. Pojď tady. Pojď ty turku černý. Proplížíme se až k němu, až k té dceři. Pojď. Oni nás nevidí. Oni vůbec neví, že je někdo vidí. Pojď. Tady. Přijdu, vole. Dobrý. Počkej, ale tam je nějaká akce. Je tam nějaká party? Nějaká party. Pojď, kurně. Pojď tudy. Tady je něco tajného, pojď. To mě viděl. Oni zabijí naše muže, pojď tady. Ne, pojď tady. To je vončo. A oni nám hlásili, že zabijí naše muže. No. Tomu se říká za ní vrátka. Díky bohu bohovi za tyhle lesy. Jsi taky v saku? Tady tohle zabiju. Počkej, oni mě vidí, vole, ne tu. Kdo tě viděl? Tady, vole, teďka byl za mnou. Dobrý, nikdo o nás neví, pojď. A kam ale? Tady, pojď. Pojď. Jo, dobré, já jdu, nemusíš mi to říkat 30krát. Pojď. A ty jsi byl spatřen. Ale nikdo neví. Nikdo neví, já jsem si vzal radši AKčko už. No prdele, už ví. Oni vě. Jo, tak oni vě. Tak jdeme postřílet, já jedu střílet. Já je tady dávám pistolku, vole, kaň problém, ale skutečně. Vem si. Do prdele, je nech tady. Za mnou. Nechceš si vzít ty vole, granát. Ty vole. Ty vole. No ty vole. Restart mission, vole. Disable the helicopter, jak asi? Jak, vole? Jak? Jak? Tu pistolku. No tím nožem to nehoď. Tref se do srdce toho pilota, prosím tě. Počkej, jdu na to? Zkusíme to, jo? To nejde. Ježiš, můj teammate je down. Tyjo, my je tady dáváme tou pistolkou. Kam oni dostávají pojeb. Já vezmu to AKčko a jdeme. Jdeme pič. Prosím tě, disable the helicopter. Ty jsi byl do helikopteru. ty jsi jim lidi. Pojď. Jdeme je zabíjet normálně AKčkem, pojď. Jdeme, vole, pojď. No, 3 kily, co ty? Dáme pravé kotko prostě. Dáme pravé kolovko, jak... To je, jak to autoři chtěli. Ano, přesně takhle. Takhle to autoři chtěli. Ale ta disabled helikopter, prosím tě, protože mě tady začíná střílet. Tímhle mysleli tu větu use stealth. Je to stealth, ne? Je to tady stealth, ano. Nejsou tady nikde, já nevím, Stingery? Nebo RPGčka? Nevím. Dobrý, už je po něm. Super. Oh. To je něco ruský, kecají. Ano, používáme stealth, pacha. Oni povídají o ruských submarínech. Já si dopadám ty tvoje prosím. Překlady, ruské submaríny. Jednou Sony tam byla mise, něco s ponorkama, tam bylo napsané submarine a on to přeložil jako ruské submaríny.
Bacha, za náma jsou. Alena! Hi Alena! We came here to save you! Přišli jsme ti pomoct, divočka, ale nic není zadarmo. Dobrý. O. Nic není zadarmo? Nic není zadarmo. Já ho střelím do hlavy. Dostal hlavu. A Alena je naše. Aleno, pojď k nám. A proč utíkáš do lesu? Ji tam zachraňujem. Dali jsme to stealth teda? Byl to dostatečný stealth. Jdeme na další. Dáme další. Fatal Extraction. Ukáž. Dej tam, to bude se sniperkama. Nebude asi. Možná, dej to. Startup. Ne, to je zase to nějaká je favela. Favela. Eliminate high value target. To je zase co? Nevím. Mě bavily více mapy v Modern Warfare 2, ty byly takové zajímavější, tam jste někdy řídili AC-130 a byli v mapě Scott 4. Tam na té farmě. To máš, tohle tady taky myslím mise, kde normálně řídíš AC-130. No tam se musíme dostat, ale. A však já tam mám odemknuté. Jo, tak to tam dej. No, je to tam podobné. No, já mám pomalé načítání. Akafuka? 20 minut. Akafuka? Ne. Nevím už. Mondefuka. Akafuka. Mondeluka. Sufusky. Koho? Jak? Proč tady... Používáš video devať, které je 5 let staré. My jsme si s ním vzpomínali, jak jsme si dělali z toho videa srandu někdy před 3 lety. Jo, to je tohle. Ty vole, to je zbraň. To je zbraň. Do prdele, už umírám, to je zbraň. Do prdele. Aj. Ježiš, balkoňák. Balkoňák, tam je, já tam právě vidím tež to balkoňáka. Aj, vidím Aha, tu je čoklík. Jo, tak ty máš on mi vyrval srdce. To nejsou čoklové, to jsou hyeny, vole. A jo, co to tak? Já krvácím. Děkuji za intenzivní pomoc. Dobré, není zač. A, pan Frak tady je. Mám pěkné rukavičky modré. Výborně. Vy si znáš pěkně ruce, vole. Ježiš. Co to je za hyeny? Nevím, jestli to je v Africe někde, ne? V prdeli. Jsme kde v nějakém... tam střílí? Jsme v nějakém kmenu, tyjo. To je kmen tady tohle. Do prdele. Bacha. Bacha. Já už utíkám. Tam je tenhle, vole. Minigun tam byl. Aha, to si ty dobrý. Já utíkám na nějakou střechu. Ty vole. Já jsem mrtvý. Co má? Aha, mám to. Mám informace. Máš informace? Včera měl svíčkovou. Do prdele, tak to vajzru. Africkou. No tak to vůbec. Tam jsou opravdové svíčky v tom místo knedlíku. Nacvíčková, bacha granát, vole, utíkej! Nejlepší to bylo v pekle na talíři, jak některé restaurace mají přeložené ten jídelníček do angličtiny a je tam napsaný candle sauce. Jo. Candy, ne? Jaký candy? To nejsou sladkosti. To jsou sladkosti, jo. Dumplings with candle sauce. Aha. To je pravá svíčková. Tady jich je docela hodně. Tekmen svíček. Tam je ten minigun, vole, bacha, vole. Kde je minigun? Pojď, další informace. Tam za tebou, vole, nevidíš ten laser, ty debile. Ne. Mám další informace. Já tady mám... Ber, co tam máš napsanýho? Nevím. Nic extra. Nic extra, jo. Na hovno. Ty vole, nahoře zas. No, už jsem to, vole, dal do prdele. Jak jsi to dělal? Flashbang, ne? Ty jsi hodně dobrý. Já vím. To prdele. Dobrý. V pořádku. Asi se na sraní, jsme jim ukradli recept na tu... Jsme jim ukradli candle sauce. Recept na candle sauce with candles. To prdele. To je minigun. Já to jdu zničit. Je to zničený. Kdo si dá candle sauce? 4, které jsem zabil. Běžím tam dát candle sauce, bo mě zabijí, prosím tě. Já jsem jí dal pořádný candle sauce, kurňa. Já tam hodím granát. To použijou na candle sauce. A znáš candle sausage? Candle sausage? Ne, to neznám. To je velmi kvalitní párek. Jo? Ano. Jsem ještě neslyšel.
tady televize mají barevné už někdy, aj dokonce RGBčko. Někdy používají i voné svíčky. Deda tebe hyena. Další. Další. A já bleeduju. No tak, Bleeding Out, vole, od Imagine Dragons. Přišel na mě můj týden, sorry. Jo, je mi to jasné. I muži mají, i vojáci z Modern Warfare 3 mají své dny. Tam je borců jak nasraných. Proč ten se díval do bedny? Nevím. To je jejich, co mě to mlátí? No tenhle, vole. Aha. Proč jsem tam hodil flash? To je jejich továrna na Candlesosy, pojď. No. Tady to vaří, ty vole, bacha. Tady, to je jejich továrna na... Tyjo, tak to si mohl už rovnou zničit. To je jejich místní továrna, největší... To je největší... Várna Candlesosu v zemi. To musíme zničit, že? No, musíme. Potom je tahle mise. Já myslím, že Candlesosáci jsou mrtví. Počkej, tady je nějaký Intel. A tady je Core, Intel. I5. Máme Intel. Tak máme už Intel, víme recept, vole. Běžíme domů. Za manželkama je překvapit. Příběh této mise. Manželky se na nás nasrali a chtěli uvat... Ne, co to vystřílí, kamo? Ne. Prdele. Pojď. Dobré, už můžeme, tady je konec. Aha, není. Není tam konec, vole, počkej, já tady vezmu tebou do trubky. Tyjo. Tady to ještě nekončí, tyjo. Nic nám nezabrání dostat se k plotně a udělat candle sauce. To bude dneska večeře. To bude při večeře. Svíčkách, při svíčkách. Při ta slova při svíčkách. Co má vejšky dělat? Čekat? Ne, zabije. Všechny. Všechny, jo? Musíme použít laser. Jak mám, co mám? My jsme se učili, co znamená zkrátka laser. To je light amplification S. No, light amplification system of emitting radiation. Já nevím, něco takového. Já už nevím, fakt. Light... Jsi ty nějaký vyštudovaný borec? Light amplification... Já už nevím. Zabudal jsem. Dívej se na to. Pěkný. Moc pěkné. Tam. Potvrdil jsem to, už tam jede nálet svíček. Jede to tam, ty vole? Už tam letí nálet ze stránky vonesvíčky.cz. A co teď? Teď je Mission Success. Mission Success, vole, můžeme si dát Kendusos. Na kolik jsme to dali hvězd? No a tak to musím nastavit, víš? Na jednu, jo tak, no aha. Mám to dávat na tři? Ne, blázne. Dobre, na dvě to dávej. Co tady máme? The base with AC-130 support. Jo, to je dobrý. O, kvalitní, dej to tam. Kdo bude tenhle? ACRT? ACR? AC-130. ACR, asi já, ať si to diváci mají požitek. Vystřídáme to. Vystřídáme si to. Dáme... Tady se to myslím střídá, ne? No, to je druhou hvězdičku, dvě hvězdičky dáme. Disable enemy anti-air defense and infiltrate their base with AC-130 support. Dobrý. Máme zničit její protivzdušnou defenzívu. A infiltrovat jejich bázy. A infiltrovat jejich bázy a zjistit, kde schovávají ruské submaríny. Ruské submaríny. Běž do prdele. To je písnička od Beatles, žlutý submarín. Tak to je pěkné. To je pěkné. A. No, opět jsem se napil kolovky. Kolovky? Kolovka. Piješ kolovko? Osvěžující nápoj, nealkoholický. Pěkné. Je. Mohlo by si ti to prosím načíst? Počkej. Můj počítač to už je... 20 minut, kam? Počítač to už je jak dědeček. Jasné, hlavně, že jsi tady 2 roky. Tři už. Tak si nasem. Jedem. Co mám dělat? Kryt se asi, že? Okay, takhle se to mění. Kde ty vole, jsi? Zabije, kamo. Sorry, CZ. Zabije všetkých. Kamo, já nevím, jak si to přiblížím. Kvalitní. Ty vole, já dostávám bídu, kamo. Aha, to je lepší. Dostáváš bídu. Jak já už si... Před tebou máš jednoho? Já nemůžu standovat here.
Why you no stand here? Dobrý. Je tam helikoptéra, která bude ti... A, už je dole. Dobrý. Jednou si hore, jednou dole. Před sebou nic nemáš. Myslím, že ty vole dělá všechno. Před sebou nic nemáš. Já nemusím nic dělat. Věš? Ale já nevím, kam mám jít. Ty to nevidíš? Ano. Prawns inbound? Co jsou prawns? Nebo drones? Trolls? Ty tam... Trollové z YouTube tam jdou. No, to vidím, vole. Zabije. Ty jo, stůj! Jednou máš před sebou. Já nechci trefit tebe. Dobrý, teď to máš trošku čistý. Počkej, já se musím doléčit. Dobrý, to jsem zabil. Dobré, já utíkám do tady do trubky. Ojoj. Ne, do prdele. Dobrý, mělo by to být čistý. Co to je impact? Já nevím, co to je impact. Já vím, co to je kompaktní disk. Mission failed. A? That was too slow. Aha, to je na čas, kamaráde. To je na čas. Kamaráde, to je na čas. Tak je zabij všetkých. Už jdu na ně. Zabij je tam, prosím. Teď jim ukážu správný candle sauce. Dávaj tam. Dobrý. Dobrý. Ty vidíš, kam ti mířím tím laserem, co? Ne. Ne? O-o. To není jak Modern Warfare 2, kurník. Není. Kurník šopa. Šopský salát. Na ně. Zabij je tam, prosím tě. Ale jo, to chce klud. Kdo je kludný, ten se dožije delšího života. A to jsem keci. Zabije všetkých. Čekej, teď tam máš docela jich hodně. Play again. Teď musíš rychle celou mapu zabít, ne Durant. Já jenu rychle, dobře. Tam máš auto, já jdu na něj. Zabij auto, prosím tě. Tak, zabil jsem auto, vyrval jsem mu srdce z motoru. Tak, teď už se pokusím pozabíjet. Helikoptérka. Ta bude o něco těžší, ale dobré, něco jsem trefil. Dostal jsem 650 bodů, to asi bude za to. Asi jo. 500 bodňásků, krásně to sestřeluju. To mám nějakého střešníka do prdele, už je mrtvý, ale. Střešník? Střešník, jste si najali střešníka? Ej, teď je musíš zabít, protože teď dostanu nějak po hubě. Aha, teď se mi objevili. Čekej, teď je tam nálet. Halo? Oni jsou schováni pod něčím. Jsou hajzlovení, jsou mrtví, ne? Jsou mrtví. Už máš pouhých 42 sekund. No prdele, ale oni už tu jsou nějak moc, jich tu je. Tam jeden. Pojď, běž. Jdu. Běž, lese, běž. Tam vám tomu. Plentl se bombu. Plentl se bombu. Dobrý. Tam. To je vončo. Přebím. Ty jo, to jsou zvuky. Dobrý. Triple kill. Moment. No tak, máš o to 10 vteřin. Počkej, a takhle, a to je zase na čas, jo, ty vole. Rychle! To si ze mě děláš impact. Pojď! Jsem borec. Dobře ty. Tak, ty máš minutu na další, jeď! No ale já jsem mrtvý skoro. Ale nejsi, jeď. A nevím, kud mám jít ven. Jeď. Běž na to, kamaráde, utíkej. Utíkám. Počkej, oni mě tady zabijí! Zap to! Pokusím se, před tebou je něco, co nemůžu zabít. Počkej. Tenhle druh ještě neznám. Dobře, už by tam nic nemělo být, ne, já jsem si hodil flash před sebe! To snad ne! Dobrý. Máš 30 vteřin na další, dělej! A ty vole, tam je moc, zabij to! Ty vole, jich moc! Zabij to! Ty vole, hodil jsem tam nátlak! Takový nátlak ještě nezažili. Jo, prdel, auto, zabít auto! Kámo, jeď! A jdu, dobré, budu ti věřit. Ne, jsem mrtvý! Nejseš, jeď! Jsem mrtvý, tam něco je. Helikoptéra. Počkej. Je po ní, běž! 9 vteřin! Ukíkej! To dáš! To dá! Jo. That's krasné. The way it's done, motherfucker! That's how we roll in Russia! Only one hvězda! To byla only one. Only one, to si sníkli. Dej ještě jednu misi. Co to máš ještě fajného? Já bych dal ty snajperky.
Dáme si zastavte ruské submaríny. Dej tam submaríny ruské. Dáme tam submaríny a dáme ty dvě hvězdy. Ty si musíš dát taky na dvě hvězdy, víš? Select difficulty, hardened, jdeme. Start up. Musíme zastavit ruské submaríny, aby neměli nukleární meltdown. Meltdown, kvalitní překlad z angličtiny do češtiny. Já jsem byl v té době ještě neskušený, chápeš to? Jak ji rozumím naprosto. Nesmíš se, myslím. Už ti nesmiju. Neskušený, ale já jsem nebyl zkušený. Ale ty jsi byl zkušený mazák. Nebyl jsem právě. Učíš se od studentů, jo, anglicky? Jo, jasné. Vždycky přijdou. Hello, James. Hello, James. Hello, how are you? Hello, professor. How about you? How are you? Good. Very good. Danke. Oh, das ist gut, professor. Mohl bys ti načíst starý brácho, kámo. Klid, ten nukleární meltdown. Počká. Ruské submaríny, jdeme na to. Jej. Dobrý. Dobrý. Aha. Jsi mě zabil? Já nevím. Perfekto, tak si to zapakujem. Kde ten ruský submarín je? Mám tam hodit flashbang, kamo. Stačí, když zachráníme ruský submarín. Ne, já si beru zase pravou stranu. Já to tam dám, disarm. Termity jsou uvnitř, jdeme, pojď. Ano. Jsem zde, kamo. Jak ses tam dostal, ha. Ano, to bylo dobrý skok. Já jsem kouzelník. Dáme si termální vizi. Já si dám taky termální vizi. To je kvalitní termální vize. Já jsem, ze mě je teď vizionář. No, jako jsi Steve Jobs. Steve Jobs? Jo. Jobs, počkej, já nevím, kde jsem, kamo. Tady exit. Tady nemám být, aha. Holy shit! Teď to musím obejít. Holy fuck! Jak jsi pojď dostal dolů? Já přes moje vizionářské schopnosti nevidím, kde seš. Tak si je vypni, vole. Dobrý. Moje vizionářské schopnosti mi řekly, kde budeš. Já jsem opravdový vizionář. Pojď. Tyjo, ty ruské submaríny, to není žádná sranda. No to teda není, vole. Tady končíš všechna zábava, pojď. Tyjo, tady je nějak hodně... A. Teď musíš použít ty svoje vizionářské schopnosti, no, máš tam moje dva. Moje vizionářské schopnosti jsou na hovno, víš? Tvoje vizionářské schopnosti říkají mission failed. Ten mit? Jdeme. Aha. Já nemůžu klambovat dolů teďka. Pojď ty flambovaný banáne. Ty klambe. Tak zkusíme ještě jednou, jak chutná. Jdeme na to, pojď. Dej na čas. Do prdele, skrvácím starý bracho. Need help over here. Motherfucker. Ty si jakože dole, jo? Počkej. Já jsem vizionář, jak ji vidím. Dobrý. Dobré. Viděl jsem. Ano, viděl jsi. Do budoucna, kde budeš? To prdele, ano. Mě ty vizionářské schopnosti jsou na nic. Zabij mě, oživ mě. Dobře. Rád tě zabiju. Pojď, tady je exit. Tyjo, tady je ruský submariňák. Dobrý, jdeme. Pojď, počkej. Go! Go, tam první. Kempí submariňák, jdeme. Ježišmarja, submariňáci. O prdele, kamo, I'm down. Zase si dole? Down, vole, co to byl zase, za song? Jsem zase dole, vole. Co to byl za song? To byl tenhle, počkej, jak prdele, jak se... Mosty? Znáš Mosty? Já znám Mosty. Ty si teď zaspíval nějaké hovno, že? Mosty. Ty jsi ta ženská, že? Jo.
si dával se mnou feed, tak proto se tam posel. Jak to byl kvalitní featuring, co děláš? Featuring, ale jsem tohle, kámo. Už jsem to zaspal, asi šel si náš druhý hit Italiano. Italiano. Já nevím, nevím. Ne, ne, další náš feed, ten je ho taky kvalitní. Já to ní vždycky spadnou, to je vtipný. Zjistil jsem, že termální vizionář se nevyplatí. Nevyplatí se termální ne. Vizionář? Ne. Ty dvě hvězdičky, to je moc. Pojď. Pojď pořád, buď v CTRL-e. V CTRL-e. Buď mám víc v CTRL-e? Pořád buď v CTRL-e. Tady na to... To je ruský submarín, kde se gejou vizionářské meltdowny. To je submarín tak... vizionářů. To je jiný submarín, to je jiný ruský submarín. Zabij ho už, prosím tě. Tyhle submaríny jsou jedině v Rusku. Hej, děláš si prdel? Ne, já si dělám meltdown. Já nevím, kde jsou jedno nahoru, kamo. To je šílený, tyhle ty ruský submaríny. To prdele, kamo, tam jich je trošku víc, hej. Máš pravdu. To chce čas. Flashbang! Fuck off! Já si zapnu vizionářský termal. Vizionářský termal, hoď. Proč, proč? Jak myslíš, že se Steve Jobs proslavil, ty vole? Kdo nemá v téhle době vizionářský meltdown, tak nemá šanci. Ej, prosím tě, můžeš mi říct, zapomněš 3D furt? Ej, nějaký vizionář, pojď! Já jdu, čekej, vole. Pojď, tady dole je východ, jsi tu? Jsem tu. Dobrý. Za tak tebou. Co, už si vymyslel nějaký Ej. Patent na mobil? Do budoucna? No jasné. Ty jo, tady je trošku hodně submarináků. Jediné, co musíš dělat, je, že tam musíš napsat, vole, že to je šestka místo pětky. Jo, takhle. Dobrý. Narážíš na něco? Ne, pojď. Ty nemáš žád iPhone-isty? Ale, ne, já miluji iPhone-isty. Já taky. Já nemám naboje. Skvěle. Zabij ho! Steve Jobs snědl vizionářské jablíčko. Který se nachází uprostřed tohoto submarínu. Tak, teď tady otočíme tímhle. A objeví se vizionářské jablíčko. Už se dostaneme dál. Moje vizionářské schopnosti... Já si radši zapnu vizionářské brýle. Vizionářské schopnosti moje vibrují. A tady se otevřeli vizionářské dveře. Tak to je potom všechno vysvětleno. Ano. Ty jo, oni už mají na sobě vizionářské vesty. To není dobré. No tak to je vajzl, kamo. Pojď. Vizionářský exit. Počkej, nevidím to přes ty brejle vizionářské. Kurňa. Teď to bude hardcore. Ty vole, kamo, co máme dělat teďka? Já nevím. Jsem tam někoho flashl? Počkej, ty nejsem naši, aha. Já to svapnu. Aha. Nejsou naši přátelé z klubu vizionářů. Nejsou. Dob. Neumřeš, že ne? Hej, kamo, já nevím. Věříš? Já věřím. Já to vidím v budoucnosti, chápeš? Ve svých vidinách vizionářských vidím, že to zvládneš. Je tam jediný už. Už není. Pojď. Já se k tobě odplazím. Odplaz se, vole. Jo, tam jdou další tři. To zbraně tak na hovno, když se mi chce z toho grcat. Ty do nich pálíš slušné, já ho zablokuju, počkej. Blokuju ho, dobrý. Tady jsou ještě dva, zblokuju je. Dobrý, ještě jeden. Blokuju ho. Za nich jsou další dva. Je za ním teda. Ty, on stál z mrtvých. On použil vizionářský revival elixír. Ty, tady další vizionář. Kurně.
Už dead? Už je mrtvý, to nepředpovídal tu svoji smrt. Nepředpovídal, Boric. Jsem zeměnil budoucnost. Jo, ty jsi to zachránil. Jestli tam bude někde, tak se poseru asi. Víš se, než být zemlářský hovno. Jo, to bude, ten spasí náš svět. No to si píš ty vole. Už tady padaj. Nevím. Co jim máme dělat jako? Nevím, chytnout musíme se čekat na eskortu. No, já budu střílet po té helikoptéře. A už to tam letí, ta naše vizionářská eskorta. A zdravstvuj vizionáři, tavaríš. Jdeme se vrátit s novým patentem. Super, tak ukradli jsme patentace ruských submarínských vizionářů. A toto by asi bylo pro tohle video všechno. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like nebo koment. A pokud se vám nelíbilo, taky zanechte like nebo koment. A pokud byste chtěli více partů tohoto skvělého vizionářského dobrodružství, tak stačí napsat, poprosit a kliknout. Popřípadně zanechat v komentářích nějaký vizionářský patent. Mějte se krásně a čau. Čauko.